hlídání. Zítra pořádáme slavnostní výroční večeři. Ano, chtějí, abychom zítra zase přišli hlídat děti. Dostaneme za to 10 babek. Proboha, ne, zítra ne. Emil z 5A mě pozval zítra na rande. To myslíš vážně? Na rande? No, tak nějak. Říkal, že můžu přivést i kámošky a on přivede svý kámoše, jestli mi rozumíte. Páni, to je úžasné. Ale co budeme dělat? Já už jsem slíbila, že budeme hlídat děti. Hej, podívejte se! Nemáme čas na tvoje dětinské hry. Musíme probrat práci. Teď nepracujete. Ale jo, hlídáme děti a dostáváme za to peníze. Hlídáte děti? Jasně, to je nejlehčí práce na světě. No, ty bys to nezvlád, to je jasný. Typicky ženská práce. Jen tak posedáváš, koukáš na pár děcek, jíš čipsy a ještě za to dostaneš zaplaceno. Když je to tak lehký, proč to neděláš? Cože? Můžeš jít zítra hlídat místo nás? To zní moc dobře. Jen počkejte, přijdete o hlídání, až všichni zjistí, jak jsme dobrý. 10 babek jenom za hlídání nějakých děcek za pár hodin. Co si o tom myslíte? Práce pro holky, to si o tom Jerry myslí. Vy jste banda změkčilců, ne abych tě někdy nachytal, jak děláš něco zženštilého. Dobrý den, jak rád vás vidím. Ahoj, právě jsme o vás mluvili na schůzi sportovního klubu. Uvažovali jsme, že vás navrhneme za čestného člena. Já jsem vždycky tvrdil, že vy jste udělal z našeho klubu to, co je v dnešní době. Děkuji vám. No, vlastně zítra máme naší slavnostní výroční večeři a vy jste Frank, Erik a Tomas. Linda říkala, že budete večer hlídat naše děti. Děti? To je hezké. Můj syn Jerry vám také rád pomůže. On miluje děti. Promiňte, pánové, ví tady někdo, kde bydlím? Ne, a ani to nechceme vědět. Zmizni odsud, blázne, spát, neměnit plenky. Pokud uslyším nějakou stížnost, budete litovat, musíte uspět. Rozumíte? Tam v kuchyni jsou čipsy a limonáda, pokud budete mít chuť. No tak, vidím, že se to tady začíná trochu hýbat. Pardon, nechme to být. Ale dejte pozor na náš nábytek. Bez obav. Ahoj, děti, buďte hodný, slyšíte? Co je to s vámi? Přestaňte brečet! Je to marný. Ani nerozumí tomu, co jim říkáme. Co televize? Všechny děti milují televizi. Zmrzlinu. Děti milují zmrzlinu. Ještě. No co jsem říkal? Nic na tom není. Jen to nechte na strýčkovi Frankovi. Jak jsem říkal, prostě práce pro holky. Dáš si nějaký čipsy, koukneš na telinu, naservíruješ trochu zmrzliny a pak za to dostaneš zaplaceno. Hej! Přestaňte! Dost! No, tady, pojď sem ty malej. To se mu obyčejně stává, když se přejí zmrzlinou. Jen klid, Franku, nezapomeň, co říkal učitel, musíme odvést dobrou práci. Naštěstí je tak jednoduché přelstit kluky. To je úleva, že se nemusíme zabývat těma dětskama. Jo, a bláznivejma rodičema. Opustíš na zem drobeček a už mají záchvat. Stop! Počkej! Počkej! Přestaň! Ne, nech to! Nepust to! Bravo, Eriku! To byla... Ne, to jsou oni. Mají přece svoje klíče. Jerry, jdi otevřít dveře. Tati? Jen jsem se chtěl přesvědčit, že operace hlídání
Přesně podle plánu. Jo, jde to výborně, tati, ale ty děti jsou hrozně citliví. Ale neříkal, že se bojí, když vidí cizí lidi. Aha, jistě. A když se bojí, tak nemůžou spát. A pak nemůže spát ani Alan. A to je pak fakt špatný. No tak to já nebudu rušit. Tady, vem si to. Kdybys potřeboval něco koupit dětem, třeba zmrzlinu nebo něco. A dej pozor! A přines mi účet. Hele, co jsem dostal. Výborně! To stačí na novou vázu, prodávají je vedle v obchodě. Divný místo na rande. Před tělocvičnou. Asi půjdou z tréninku. Emil má takové veliké svaly. To by mě zajímalo, jak jde klukům hlídání. Máme mě mít tak trošičku líto. Spíš je mi líto těch děcek. Ať jsou jakkoliv rozmazlení, nikdo si nezaslouží strávit celý večer s Frankem. Musíme uklidit tady ten binec. Můžou být zpátky každou chvíli. To nezvládneme. Zavoláme holky. Nemáme jinou šanci. Buď to, anebo být umláceni k smrti medicimbalem. Haló? Mami! Haló? Kdo je tam? Nech to být. Musíme jít. Nazdar, pánové. Po důkladném zkoumání hvězd jsem došel k závěru, že nevím, kde jsem. Bydlím tady? Jsem tu? To jsem opičák. 5 kubíků vody na 50 stupňů. To máme průměr válce děleno Starý blázen jednotek se rovná tlaku plochu na plochu polštáře. Pokud ovšem polštář není z prachového peří, musí být pokud Co ti možno myslíte? ze silonu, protože pak to všechno klape. Jinak to v žádném případě. Možná to dokážeme. Už tady čekáme přes 2 hodiny. Co pak ještě nejsou hotoví? Vždyť má peťary. To je super, že jste se přišli podívat. Náš trenér říká, že to je opravdu inspi, teda, že to je fajn, když se holky přijdou podívat. Jasně. A co budeme dělat teď? Trenér říkal, že máme jít domů trochu se prospat. Zítra máme trénink už od 7. Oni fakt strašně smrděj. Ahoj. Ahoj. Super, že jste se přišli podívat. Myslíte, že mě to zajímalo? Nemůžeš aspoň držet pusu? Už jdou. Dobrá práce. Co to tu smrdí? Asi se budou opravdu zlobit, když mu nevyměníme tu plínu. Jerry vyměník. Je to hlavně vina jeho táty, že jsme tady. To byl tvůj nápad. To není moje vina. Fantastické. Všechno je tu tak čisté. Když tady byla Linda, tak to tu vypadalo jako, jako ve chlívku. A Jerryho otec říkal, že to uděláte zadarmo. Nemohu vás chlapci nechat odejít bez odměny. No, pomáháme v domově důchodců sázet stromy v jejich zahradě. Jediné, co zbývá, je vykopat jámy. Tímto potvrzujeme, že se držitel této karty podílel na charitativním sázení stromové áleje v domově důchodců. Úžasný. To jsem nadšenej. Je mým velkým potěšením, že mohu dnes přivítat nového čestného člena. Náš uznávaný učitel tělesné výchovy. Vždy připraveni pomoci malým dětem a starým lidem. Ještě jste nám ukradli práci. To je špatný. Jo, ale ne pro nás.
Jerry, rozsekám tě na maděru, usmažím tě zaživa, rozumíš mi? Jen kopej, nebo přijdeme ještě pozdě na hlídání.